Možná v dálce slyšíte výstřely, ukázka právě teď začíná. Policie České republiky pronásleduje pachatele, který s odcizeným vozidlem a zbrojem před nimi ujíždí. A musím říct, že ujíždí docela značně. Vidíme, že vozidlo nám zastavilo, po zastavení vozidla dojde k zadržení prvního z pachatelů, který nám vyběhl z vozidla a po neúposlechu je použit taky služební pes, který pachatelé zadrží, a to s přítomnými policisty. Mezitím proběhne zadržení řidiče ujíždějícího vozidla, tedy Filipa, tady z Dolního Žandova. Mám pocit, že už ho tam poutá, jestli vidím dobře. Řádně dotáhnout. Policisté už vedou jednoho z pachatelů do služebního vozidla, druhýho teď aktuálně odvádí taky do služebního vozidla. Zdá se, že to nedělalo úplně poprvé, protože jsme tady zadotili, že to ujíždění mu šlo celkem zdatně. Předpokládám, že jedno z pachatelů právě teď odváží a výsledek, tak možná docela před každého zadržení. A nezajištěné vozidlo si obstarají místní dobrovolní hasiči z Dolního Žandova. Ukázka Policie České republiky, konkrétně kluků z obvodního oddělení Policie České republiky v Mariánských Lázních, a to prvosledové hlídky, a taky kluků zařazených ve službě základních kinologických činností SKEPu. Tak ještě jednou potlesk pro ně. To mají málo, my jsme to založili hodně. Do bezpečné vzdálenosti na 20 metrů. Přidělili to už na podloží půzku. Vlastníci jsou vybavení stíhací technice. Velitel to měl termokamerou, ale nevím, jestli ho houpnou z toho domečku a nebo ze sluníčka. Velitel se rozhodl, že nasadí dopravní vedení B a jeden společný provoz C. Já bych tam dal ještě dva proudy. Na proudy z té strany. Vypadá na to auto, já to dělej to auto. Tady to na buchci. V tomto případě, se kterým chcete hasiči, tak slouží likvidace požáru technické práce. U nás SAS 24 na podlohu Pavla Darno kategorie. Požádadlo je 2400 litrů a 3200 litrů. Tak, už nám přijde taková úslová jednotka.
Zase přeprava. Čerpadla je